beztrestně zašantročili, bezúplatně převedli, pak se ještě rozčílili, že je lidi podvedli. V ráji zdi se otvírají, ven vychází gorila, aby pravdu upravila a tu tvoji zabila. My nejsme saně, my nejsme saně, my nejsme saně, tak puste nás na ně. Všichni kradou, povídal, opakoval 4 roky, jenom k tomu nedodal, že mezi ně patří taky. My se za vás porveme, my neustupujeme, nedopadne žádný hlas, my se porveme za vás.